Tak nějaký vzkaz Moravě, ne? Loučíme se s Moravou, bylo tady moc krásně, budem o tom ještě léta vkládat básně. Je to tady hovno Morava. Je to tady, ale řekněme si na rovinu, je to tady hovno Morava, v Praze je to, větší Morava než tady. A jdem domů. Tak jdem. Vidím se na závěr Moravy. Moravě bych chtěl říct, drž se. Nic. Ty jsi to užil, koukám. Dušane, měl bys asi říct, co se ti vlastně stalo vůbec. Aby jsme se to zapamatovali. Mě se rozbil imobilizér. Jo. A mamka tě nechtěla pustit. No, musím se omluvit tě mamince, že se mi rozbil imobilizér. Přiznat, do jakého města, že se to jel. Jo, to ještě další věc. Já bych chtěl Dušanovi mamce dodat něco, po čem touží. Já bych chtěl splnit její takovou touhu. Startování. To na dlouho neuslyší. A na závěr prostě, Dušane, my jsme ti to říkali, že nemáš šest dětí.